Hodnocení zápasu. Dostali jsme dneska dva laciný góly, hodně laciný, no, tak to tak je, fotbal je o chybách. Pak jsme góla dali, nebyl nám uznaný, pak tam byl nějaký takový makový, prostě jsme prohráli a tam tak to je. Tak já si myslím, že jsme začali dobře, dali jsme góla. Horší to je s tou obranou naší, máme problémy strašně s centrovanýma míčema. Dostali jsme góla, dali jsme druhýho, zase jsme dostali, tam mě to trošku mrzí, tam nejsem spokojený s tím, co předvádíme v té defenzivě, ale jinak si myslím, že jsme podali bojovný výkon, samozřejmě jako nováček snažíme se, ale šťastný vítězství, co si budeme povídat, jako ten zápas byl remizový. Tak pochopitelně se mi to nehodnotí dobře, prohráli jsme, opět jsme ztratili body. Prostě já budu hodnotit jenom náš výkon a ten byl, myslím, jako špatný. Nechci říkat katastrofální, ale byl to asi nejhorší výkon na jaře, co jsme podali. Paradoxně si myslím, že jsme byli lepší než soupeř, že jsme měli víc šancí takových gólových, že jsme měli víc rohů, ale bohužel jsme z toho nic nevytěžili a nakonec v poslední minutě dostaneme góla, takže to jako krutý a bolí to. Já jsem přijel za stavu 2-2, takže jsme vyhráli 3-2 nakonec, důležitý body pro nás. A bylo to hodně nervózní utkání, mi přišlo, že zbytečně. Myslím si, že ten zápas asi možná byl remízový a my jsme byli šťastnější v tom, že jsme dali ten gól, i když jsme měli šance i předtím, ale soupeř byl hodně kvalitní a myslím si, že uhelný sklady dneska nám vzali hodně sil, tak uvidíme, jak na tom budeme o víkendu. Určitě to vytváří tlak, že ty fotbaly nejsou tak pěkný, protože nikdo nechce sestoupit, pak jsou vytvořený tlaky na rozhodčí, že jo. Tak vzhledem k tomu, že tam hrozí i pět, že půjde dolů, spíš koukáme pod sebe, protože furt jsme nováček, furt se učíme, furt jako ty body sbíráme, takhle teď to vypadá, že jsme v takovém tom středu klidným, ale to je otázka, tam je to tak nabitý, zase ještě jsem neviděl dnešní výsledky, ale myslím si, že tam zase ty ze spodka někdo překvapil určitě vítězstvím nějakým zajímavým, takže bude to tam zajímavý určitě, hodně. Ono to vyzní jako opravdu dnešní hodnocení hodně negativně, ale já už se teďka dívám spíš jako na ty, co jsou pod náma, než na ty, co jsou nad náma. Tak možná třeba radit se v klidu být můžou, ale my teda v klidu určitě být nemůžem, takže jako, jak už jsem zmínil, my už teďka opravdu hrajeme o záchranu a musíme se soustředit na každý zápas. No tak jak jsem říkal, jsou to pro nás důležitý body, máme 29 a zápasy před náma. Samozřejmě čím dřív uhrajeme potřebný počet bodů, tím budeme klidu, ale dneska bylo vědět, že kluci byli nervózní a nevěřili si tak jako ty dva první zápasy, které jsme vyhráli. To říkám, aby jsme nesestoupili, protože s tímhle nemáme přeboru co dělat. Samozřejmě záchranu. Záchrana je pro nás trošku priorita, protože máme kabiny nový, máme hřiště, se má rekonstruovat, takže ta záchrana asi by byla takový ten pro nás velký úspěch. Ne? Tak teď už zase řeknu, že se záchranou. Ne, jako... Je asi ambiciózní jakoby říkat do pátého místa, prostě bylo by to hezký, ale jako myslím, že cílem teďka je nespadnout.